Windows 8, Windows Phone 8, což je docela vtipný, že vlastně Microsoft pro Windows Phone 7 Xenáčko ještě měl, ale Windows Phone 8 už ne. Jestli je tak prostě na Windows 8, takové ty Windows Store aplikace, takové ty prostě v tom metru, tam taky podpora Xenáčka už není. Což je prostě divné, ale prostě je to tak. MonoGame, říkám iOS, Macintosh, dokonce konzole Ouya, PlayStation 3, verze pro Linux a další platformy. Velmi aktivní projekt, kompatibilní většina kódu s Xenáčkem. Mám tady napsáno, že zdarma a s takovou malou hvězdičkou. Samotné MonoGame je zdarma, ale pro ten Android a iOS je nutné mít licenci ještě na ten Xamarin. Ten Xamarin to je vlastně běhlé prostředí pod tím, kde právě to, abychom mohli používat ten C#, to je takový to mono pro Android. Děkuji. Je tady trošku rozdíl oproti Unity, Unity se taky používá C#, ale pokud vím dobře, tak Unity funguje trošku jinak. Tam ten základ je psaný prostě v C++, a to mono nad tím je pouze jakoby skriptovací jazyk, něco jako Java. Kolik stojí ta licence? Bude za chvilku. Licencování. A jinak to MonoGame, jak jsem říkal, nějaké ty ulehčení, vlastně MonoGame a Xenáčko. Je tam připravená herní svíčka, což je nějaká už připravená sada metod, prostě načíst obsah, aktualizovat scénu, vykreslit scénu, načíst obsah. V podstatě prostě, když si generujeme nový projekt, tam máme přímo ty metody, tam si dosadíme kód, prostě tady načteme textu, tady vykreslíme. Prostě jako je to od začátečníka velice jednoduché, musí řešit, ale je to hodně low level. Tak Content Pipeline, to je právě ta možnost, jak načítat ty textury nebo obsah prostě nezávisle na zařízení, že vlastně při kompilaci se to převede do nějakého XMP formátu, nějakého interního, a ten potom jde vlastně načítat všude stejně. Budu se tady věnovat i té Content Pipeline, čím je třeba špatná, jak ji nepoužívat, na konci přednášky. Je ta Content Pipeline kompatibilná s Xenáčkou? Je. Jo. V podstatě doteďka to bylo tak, že pro to MonoGame bylo potřeba tím Xenáčkem to převíst soubory, takže bylo potřeba mít i Xenáčko, i to MonoGame, ale v poslední verzi už Content Pipeline tam mají i oni, takže vlastně jde to převádět pomocí MonoGame. Že prostě mám třeba Macintosh, tam mám to Xamarin Studio, a v podstatě všechno prostě můžu províst, skompilovat tu hru, aniž bych viděl, aniž bych měl Xenáčko, a jako jde to takhle. Sedí pod tím draw. Co je pod tím draw? Jakoby, když je to tam multiplatformní, tak je tam OpenGL versus DirectX. Jo, ale který verze? Bude taky za chvíličku. Je to na každý platformě trošku jinak. Někde DirectX 11 už, někde OpenGL ES 2, myslím, že budu tam jít. Trošku pořád natahujeme, ale pořád ještě motivační úvod. Nějaké hry MonoGame. To je vlastně od autorů přímo toho MonoGame, takže je vidět, že nějaká hra se dá udělat bez problému. Tady to je Infinity Flight, vlastně také už naportovaná na iOS, běží na iPadech. Tady ta hra, myslím, že Skulls of Shop je docela zajímavá tím, že to je vlastně první hra, kterou sám vydal Microsoft. Že to prostě vydal jakoby publisher Microsoft Game Studios. Přičemž vlastně takový trošku zvláštní, že prostě Microsoft zruší technologii, pak čekáš komunita, vytvoří to samý, a pak se vlastně vydá tu hru sám od sebou, nebo nerozumím to trošku. Dále, FPS, no Bastion, vlastně také teďka vznikají hyperovské verze a zkuze. Tady si trošku přihřeju políčičku, to je pár ukázek mých her. Tady to je vlastně hra Hexalines, takový starší build, ještě Windows 8. Její princip je, že to je jakoby logická hra pro 3 hráče. Já hraju to červené, jsou AIčka, případně i proti hráči. Můžu ukládat proti na plán, případně s tím ještě otáčet. Cílem je potom mít takový nejdelší tu naplněnou část, můžu se takový hra pájist. Ty hudby se ještě můžu navíc vyhazovat, že to vlastně přeliju barvu z té červené do zelené, tak jakoby vyhodím ty hudby. Pro ukázku, tady třeba tady ty hry, ta hudka je vlastně složená z nějakých hlavových obrázků, celkem z několika prstev. Začátek je vlastně základ většinový obrázek. Nad tím jsou jakoby vektorové čáry. To si skládám z trojúhelníčků, prostě generuji symetrii, mířím ortografskou kamerou z vrchu dolů a v podstatě takovou 3D scénu. přes to celé pak jsou nějaké ještě jakoby textové špíny, nějaká viněta. Mám nějaké další ukázky. Tohle jsem dělal jako bakalář v Xenáčku, jako jednotný 3D engine, nějakou zprávu scény, který tam bylo. Zkoušel jsem to napadovat i na MonoGame, v podstatě téměř všechno mě tam běhalo, takže dalo se to, nějaké stíny a podobně. Teď to jsou nějaké další hry, co jsme dělali, třeba na jednom hekatonu s kamarády. To je třeba zajímavý, že je ten Starjumper téměř se nestahuje, kromě některých zemí. Prostě v Dubaji to letí, Arabské Emiráty. Nevím proč. A tam to je prostě nahoře obrovské stahování, ale jinde na světě ne. Tady to zase jeden Arkanovič, který jsem nazval Arkanovič, tak jsem musel zmínit, protože mě napsal Square Enix, ta firma, že Arkanovič ne, že nesmím být. Ale co je zajímavé, používat MonoGame i na aplikace, což třeba v tom Unity vyšlo docela hůř, protože Unity přece jenom už to je jako dost velký engine, prostě ohnout prostě 3D engine, aby tam šli dělat aplikace, už bylo trošku těžší. Tady to byla taková interaktivní hra Fotogoči, kterou jsem dělal asi před rokem, v jednom kempu v Maďarsku. Kombinuje to nějaký stream z kamery, z foťáku, na ten aplikuje prostě nějaký efekt, nějaký prostě tearing a podobně. V čem to mnohdy pomohlo, to Xenáčko, že vlastně tady jsem pro každý pixel kreslil nějakou malinkatou texturu, nějakých 120 textur a pořád to vlastně stíhal krásně. On to vlastně zvládá nějakých ty grafické karty mobilní, nějakých 15 000 trojilníčků za frame, to pořád ještě jako běželo třeba 30 fps, takže to je docela pěkný. A tyhle aplikace bylo pěkný i to, no zajímavý, že ten výřez vlastně bylo Xenáčko, MonoGame, ten zbytek byl Silverlight, a tady ta příšerka, která tam poskakovala, tak to bylo dokonce HTML. Takže jsme měli malý tým, tam Windows Phone vývojářů nebylo moc, ale měli jsme na HTML vývojáře JavaScriptovýho, tak jsme to všechno spojili dohromady. No. Trošku to vám nestíhalo z pamětí na některých telefonech, ale jinak to běhalo celkem pěkně. Bohužel ta aplikace nikdy nevyšla, kvůli prostě určitým věcem, takže jediný klip mám jsem já na telefonu, ale nevadí. Tady to dole, další ukázka, nějaká aplikace zápisky, že palcem prostě tahám prstem a to prostě ten text dává nahoru, tak já ho vlastně skládám v tu hrníčku a podobně. A tady to založený nahoře, to je, jestli sledujete můj Twitter, tak poslední 4 měsíce pořád mluvím o tom, že tvořím něco pro Android. Pořád to ještě neprozradím, když tak ukážu, ale veřejně ještě ne. Bude to v podstatě kompletní launcher, vlastně nové prostředí pro Android, nížení SMS, kontaktů, přijatý dohodu a podobně. A tam mě taky MonoGame pomáhá, protože mám animace, mám na průhlednost, všechno prostě běží skvěle. Třeba u těch Androidních telefonů je zajímavý, že i ty nejlevnější telefony mají prostě pomalý procesor, pomalé paměti, ale rychlou grafickou kartu, kvůli rámu. Takže vlastně já využívám toho, že všechno běží na tom OpenGL, prostě běží to krásně, můžu scrollovat a... To žere baterku, ne? Baterku to žere, když se animuje. Pak mám taky ukázku, že ta hlavní smyčka jde zastavit a trošku se upravit. Tady třeba řeším to, že když jakoby si něco animuje, tak jo, běží to 60 fps, ale jakmile skončí animace, tak já zastavím tu celou hlavní smyčku prostě, pak už nejde skoro nic. Tam snad taky ještě ukážu. Tak, tady je první technický pohled na to MonoGame. To první sloupečku vidíte ten standardní způsob, který když se dělal vlastně desktopové počítače Windows Phone 7, Xboxy, s tím Xenáčkem. Xenáčko jako takové běželo na Directnou devítkou a vlastně na ten C#. Pro ty Windows Phone 8 nebo WinRT, což je to Windows 8, tam už Xenáčko není, tam je to MonoGame, které běží normálně na Directnou 11.1 nebo nějaká taková verze. Plus nad tím ještě DLL, což je také celkem známý framework prostě pro přístup ze C# na Directy. A tím cením vlastně do MonoGame. Ten Android iOS, tam doplň nemáme, takže tam prostě sedí ten Xamarin. A proto kreslení grafiky OpenGL ES 2.0, to OpenTK, to je vlastně nějaký vytračko čistko z toho C#, nějaká prostě pomocná výhodná. Tím to MonoGame. Tak, jak jsem říkal, ten Xamarin, ono dřív se tomu říkalo MonoTouch nebo MonoDroid, což byl možná lepší název. Je trošku problém, když člověk něco hledá, tak na Stack Overflow prostě půlka je pod tímhle název, půlka pod tímhle název, takže musí hledat boje. Ten Xamarin je celkem zajímavý balík, mají pěknou dokumentaci, je to prostě taková alternativa prostě Javě na Androidu. Mají vlastně svoje Xamarin Studio, což je přeskynovaný Monodevelop, to vlastně není nic jiného. Ale mají tam prostě nějaké rozšíření do toho, dá se prostě nějaká GUI, celkem pěkné. Na to UI na Androidu jde buď to použít přímo to xamarinácký přístup, tam se používá nějaká XML-ka, protože to je celkem kompatibilní přímo s tou Javou, že jakoby jde vzít prostě UI z toho Javého projektu, nějak to naportovat sem, ale to jsem nějak moc nezkoušel. Já používám ten druhý způsob, vlastně to mnohdy, protože dělám primárně, tak si nemusím učit další věci. Ten Xamarin je placený produkt, jak jsem říkal, má určitou free verzi, ale ta free verze je omezená na 30 KB měsíčně z toho projektu. Bohužel to MonoGame tam nevejde do 30 KB, takže prostě, i když založím prázdný projekt to MonoGame, tak prostě už to je víc, prostě bohužel smůla. Oni to nějak vyjednávají, ale podle mě to zatím ještě nevyjednávají, to prostě šlo. Je tam indie licence za $300 pro tu platformu. Ta licence je jakoby na rok, bych rok měl updaty, ale pak to člověk zůstane vlastně na pořád, takže jakoby můžete se starými nástroji prostě pořád dál programovat. Pokud vlastně potřeba updaty, tak stačí tady to. Může to i vydávat? Jo, no má komerční licence. Ten business model, tam je ještě navíc upravit do studia. Vlastně v tom indie člověk musí používat to Xamarin Studio jejich, což jakoby dá se to, je to použitelný, normálně solution soubor z Visual Studia to otevře, ale přeci jenom člověk je zvyklý na konflikt Visual Studia, na jim Sharpu, prostě jakoby hodí se na licence. Mají nějaké slevy pro studenty, tam stačí nasad vlastně z univerzitního mailu, mají licence za $99, když řeknete, že přednášíte na univerzitě, nebo jaký učitel by napsal, je dokonce ještě levněji, $79. Jednoduchá pobočka, jak je ten Xamarin řešený technicky, je to docela zajímavý. To mono, na tom Androidu, je prostě runtime, který běží úplně vedle Dalvika. Prostě jako Dalvik a Java standardní, to je jedna virtuální mašina. To mono se pouští prostě vedle, jako druhá virtuální mašina. Vlastně v podstatě to vykonávání kódu může být dokonce rychlejší než v té Javě, protože prostě taková jakoby alternativa. Ty aplikace potom jsou kompilovány just in time, prostě běží to virtuální stroji, provádí se metodách nějaký dynamický. Co je dobré, i když vlastně máme jako nějaké to mono, ten Android, tak jakoby pořád nejsem omezený nějakou funkčností, jako můžu využívat i ostatní věci. To samotný mono má bindingy prostě na Javový knihovny, takže já vlastně z toho mona můžu volat jakoby Javový objekty. Je tam trošku jiná syntaxe, jako není většinou get set v začátku, mají písmeno, ale v podstatě jakoby je to standardní Javový kód. Můžu dělat i to, že prostě se nabinduju přes určité wrappery na javovské knihovny, takže prostě mám tam normálně staženou DLL na Flurry, nebo na Scorelu, potom Cloud, nebo Google Analytics. Prostě jakoby napojí se z toho C# na tu javovou knihovnu, takže jakoby také to celkem není problém. A většina těch knihoven, těch bindingů už je na internetu, takže dá se prostě vygooglovat prostě nějaké takové řešení. Na tom iOSu to je trošku jiný interně. Tam vlastně to neumožňuje běh prostě těch virtuálních mašin na tom telefonu, takže všechno se musí prostě kompilovat už na začátku, přímo do studiově kodu platformy. Takže já vlastně prostě pustím kompilaci, on to nějak převede, vytvoří to vlastně úplně nativní aplikaci, kterou potom prostě nahradou toho iPhoneu, iPadu a prostě je to. Zase tam je možný binding a celý knihovny, kde se stáhnou pro mě. Akorát pro ten iOS je nutné mít Macintosh. Tady to je můj Mac, konkrétně Mac Mini, Mac Air možná dokonce. No, jinak je to DL, do kterého jsem nahrál Macintosh, to prostě vidět, že to je prostě starý hardware pro dva duo, ale já ho mám ve skříni normálně, no, normálně počítač, do studio, připojím vlastně přesběžně tady ten Macintosh, já dám kompilovat, tak samozřejmě to pošle do toho Macintoshe, tam to zkompiluje, prostě podepíše na tom hardwareu, aby to opravdu bylo jakoby vytvoření na Apple, převede zpátky, normálně nahraje do mýho iPadu, takže prostě taková trošku magie, ale funguje to. A stále mě 5000, takže jakoby není problém. Takže já říkám, lze vidět i z Visual Studia v té verzi Pro, ten Macintosh stačí ve skříni. Pokud to Visual Studio nemáme, musíme prostě dělat v tom Xamarin Studiu, pak musíme dělat přímo na tom Macu, to už je trošku nepříjemný pro ten iOS. Jinak v tom Visual Studio i v tom Xamarin Studiu je docela pěkná integrace. Tohle je pro Android, je skoro to samé v Linux. Můžu volit level upy, kompilační verzi, takové ty všechny věci. Můžu stávat SDKčka, jsou tam připravené emulátory a podobně. U těch emulátorů je jediný problém, že potřebuju mě tam fungoval to MonoGame, potřebuju ten vlastně lepší emulátor, nebo ten prostě s tou podporou umíželka, s podporou hardware virtualizace. To funguje celkem dobře, dokud si nenainstalujete Windows Phone 8 emulátor, který potřebuje Hyper-V, pak se to Hyper-V nemá rádo tady s tou virtualizací. Takže prostě, když máte Android emulátor, nebo Windows Phone 8 emulátor počítači, to je takový trošku problém. A normálně do telefonu to jde nahrávat, bez problému. Instalací MonoGame vlastně mají několik webových stránek, takový základní rozcestník, kde jsou prostě fotky, prezentace projektů a podobně. Případně stránka na Codebexu, kde mají přímý instalátor. Ten instalátor na většinu věcí stačí, nainstaluje normálně šablony do Visual Studia, celkem v pohodě. Co je trošku problém, že tam nejsou aktuální dodáky, takže zvlášť na takové ty novější platformy, třeba ten Windows Phone 8, tam ještě nemusí úplně finální verze. Občas je prostě lepší to kompilovat z dodáků. Já si vlastně stáhnu vždycky ty aktuální dodáky a prostě jako kompiluju se sám u sebe. Brančí bylo tam víc jako brančů, víc prostě těch vývojových větví. Teď tam je taková jedna hlavní, prostě ta stačí úplně na všechno. Pozor ještě na to, že tam jsou nějaké third party libs, právě to DRX a podobně, to je potřeba stáhnout z nějaké interní složky tam. Na většinu jsou návody, vlastně psal jsem jako i nějaký návod na internet. MonoGame a Content Pipeline. To už jsem tady trošku říkal. Content Pipeline to je ten způsob převádění těch obrázků do toho interního formátu. Do nedávna to šlo dělat jenom pomocou Xenáčka, to znamená nainstalovat Visual Studio, v podstatě jednu nějakou verzi, klidně Express, k tomu nějakou Windows Phone SDK nebo Xenáčko 4, prostě, abychom se dostali do počítače. Potom jsme potřebovali založit projekt Xenáčku, zkompilovat ten obrázek, ten pak přijde do toho MonoGame, ten XNB soubor a tam to prostě spustit. Teď už to je jakoby celkem dohromady, bude to celkem dobře. Snad naše nové verze, kterou moc používám. A už tady. To zatím směrám docela dobře. Tak, první krátká ukázka, první a poslední. Nějaké založení projektu, jak třeba dělat to spojení s tím Xenáčkem, s tím MonoGame, třeba nějak sdílet mezi platformami a podobně. Si pustím Visual Studio 2010, to MonoGame funguje v pohodě i ve 2012, ve 2013, to 2010 je kvůli tomu Xenáčku, takže to Xenáčko už nemá moc dobrou podporu v těch novějších Visual studiích. Obecně to Xenáčko celkem dost umřelo, jako i pro ten desktop, tam vlastně není ani podpora touchů, jako i multitouch tam pořád nejde řešit, to potřeba řešit přes nějaký Win32 knihovny, prostě už to je nepodporovaný produkt. Založím nový projekt a můžu založit ten základní, třeba ten Xenáčkový, standardní Windows game, ještě pro ukázku. Game 1 třeba. Vygeneruje to nějakou základní strukturu kódu. Tady vlastně vidím, že mám třídu game 1, což je ta hlavní třída hry. A v ní už jsou připravené nějaké ty hlavní metody. Konstruktor game 1, to je prostě základní vytvoření objektů. Metoda initialize, kde si nastavím třeba počáteční pozici objektů, definuji si, kolik je hráčů, prostě načtu nějakou mapu a podobně. Pak metoda load content, ve které načtu obsah, prostě zavolám načtení těch textur, zvuků a podobně, mít na paměti. U malé hry většinou stačí volat ten load content na začátku, načíst prostě na začátku, pak to používat. U těch větších už je potřeba potom načítat nějak dynamicky. To se nám taky dostane dneska ještě. A potom metody update a draw. Metody update většinou načtu nějaký vstup třeba z gamepadu nebo z klávesnice, které tlačítka zmáčknou, prostě jak drží myš. A v metodě draw to potom vykreslím. Tohle je obecně trošku jiný způsob než nějaké prostě event-driven programování, události řízené. Když mám nějakou desktopovou aplikaci, tak mám prostě nějaké metody on-click, mouse-click, on-key-down. V podstatě aplikace celou dobu čeká, teprve když zmáčknu myš, tak se zavolá prostě mouse down. Tady to je trošku jiný, tady vlastně běží ta hnízdíčka vlastně pořád. 30x sekundu prostě se zavolají update a draw. A já si na začátku každého snímku vždycky stisknu klávesu, ne, tak dobrý, neřešit. Znovu stisknu klávesu, jo, tak třeba posunout objekt. Pro ukázku můžu ukázat nějaké základní vykreslení. Vezmu si obrázek, třeba MonoGame, přetáhnu do projektu Content. Tady mám vlastně jeden jakoby projekt s kódem, druhý projekt s obrázkem. Můžu ukázat samotné vykreslení, to je Xenáčka, to moc lidí ještě nedělalo. Založím si objekt texture 2D, objekt textury, pozadí. Load content si do ní našu obsah. Pomocí content.load to vám content pipeline. Tam zadávám typ objektu texture 2D. Takzvané asset name, což je název toho obrázku bez přípony. Okay. V tom samotném draw potom vykreslím obrázek. Vykreslování se uzavírá mezi sprite batch begin a sprite batch end. Ten sprite batch je pomocný objekt, který vlastně vezme ty obrázky. Mezi begin a end si vlastně načítá do nějaké mezipaměti a zavoláním end prostě všechno pošle na grafickou kartu, aby se vykreslil najednou. Aby se kvůli každému obrázku prostě nespotřebovávala prostě režie. Teď dám sprite batch.draw, dám tu texturu. Zadí. Pak tam zadávám nějakou pozici, dám třeba na pozici 100x100, vidíme, jak se to používá. Poslední parametr je barva, tou barvou se dá jakoby jako přebarvit třeba celé do červená, když tam dá červenou barvu, případně se dá ovlivňovat i poloprůhlednost, když tam color, teďka white, krát třeba 0,5, to znamená, že to je poloviční průhlednost. Když to spustí, mělo by to pustit Xenáčkovou hru, prostě standardní modré pozadí, vykreslil se obrázek, všechno se načetlo, v podstatě je rychlé, prostě jednoduché. Do toho solution si můžu přidat vlastně projekt pro další platformu. Tady dám add existing project, tak si můžu add new project si. Tak si můžu přidat nějaké to MonoGame, nějakou přímo šablonu projektu. Tady nemám všechny, protože to mám trošku teďka rozbitý a můžu přidat třeba ten Androidní projekt. Chvíličku počkám, no to bude. Tohle zase nechci. Ten Androidní projekt má také nějakou třídu Game 1, která vypadá velice podobně. Navíc to nastavuje nějaké rozlišné obrazovky a podobně. Teď mě možná chybí ještě nějaká reference, nejspíš na MonoGame, protože mám uvedení trošku jinak. Můžu přidat existující knihovnu. To asi tak bylo. Přidám, nebudu to fungovat. Ale prostě v podstatě je vidět, že veškeré ty usingy nahoře, Microsoft Xená Framework, všechno se tváří prostě jako standardní Xenáčko. Co většinou doporučuji, tak Game 1, aby zůstala jako něco nejjednodušší. V podstatě do ní nedávat žádné vykreslování textu nebo tak. V podstatě jenom takovou tu největší kostru, která potom volá třeba nějakou další zprávu obrazovek. Takže ta Game 1 je opravdu trošku jiná na každé platformě. Na Androidu si třeba potřebuji zjistit, jestli tam je tablet nebo mobil nebo další věci. Na Windowsu zase trošku jinak. Takže já si většinou potom přidám nějaký jiný soubor, třeba novou třídu, třeba GameLogic, zjednodušení. A tady potom si dám třeba nějaké svoje metody, update, draw, které potom volá jako z té Game 1. Jenom pro ukázku je potom takové soubory sdílet mezi těmi projekty, že ten GameLogic mám třeba teďka v tom windowském projektu, můžu to mít třeba někde úplně vedle druhým projektu. Do toho Androidního projektu můžu dát add existing item, existující vlastně tu věc. Vyberu ten Windowsovský projekt, Try to game logic, můžeme jako add as link. A je tady vlastně uložený ten super jako odkaz. Jinak pro to MonoGame jsem ještě říkal, abych nezapomněl, když vlastně přijdu ten obrázek do monogame.png, otevří, to je ještě jinde, tak on se převede do nějakého monogame.xmb, ten soubor vlastně toho Xenáčka. To já můžu přetáhnout vlastně do toho Androidového projektu a opět do nějakého asset-content, vložit prostě existující projekt, takže tam to přímo skopíruji, nebo tam vložím ten soubor. A teď v podstatě bude fungovat úplně stejně. Tím bych tady asi skončil, pokračovat prezentací. Co vidíme, je to celkem jako jednoduché, ale třeba je to pořád programování. Není to prostě jako Unity, že tam mám prostě editor, tam mám tam krásné 3D objekty. Je to pořád jako dost níž. Ulečí nám to práci, ale pořád je spíš třeba na 2Dčkové hry nebo jednodušší hry. Ty 3Dčková hra tam jde udělat, ale už to bude docela dost trápení. Potřebuje se vždycky vytvářet na to ten XMáčkový projekt? Já myslím, že už nepotřebuje. Vlastně, když se založí ten poslední verzi toho MonoGame, když se stáhne a instaluje, už tam je přímo jako MonoGame Content Pipeline. No. Jako vím, že kamarád už to dělal, užíval tam jenom čistě MonoGame a fungovalo to. Nevím, jestli je na všechno, protože ta Content Pipeline Xenáčka, tam jdou vlastně psát vlastní rozšíření, tam psát nejenom načinání obrázku textu, ale prostě dalších šedů a podobně. Nevím, jestli úplně všechno to umí MonoGame, ale jakoby na běžným věci už to řešení bez problémů. No, já si teda budu vytvořit projekt třeba pro ten Android, budu vyvíjet nějakou aplikaci a potom, když si teda ten port, tak si založím nový ten MonoGame projekt a předám ty interní Jo. Já třeba i ten Android vlastně už v Content Pipeline nepoužívám, tam si natahávám přímo obrázky, přímo si PNGček. Protože on je trošku problém, ten Content Pipeline, že to přivede do nějakého interního formátu, což jsou nějaké bitmapy, které jsou prostě obrovský. No, takže jakoby já dám přímo z toho PNGčka, to je prostě i rychlejší. Možná ještě bude. Tam se vlastně nějak reží přes to MonoGame, tam se vůbec jakoby OpenGL ani DirectX nevolá. Ne, ještě to takhle zapalené, to pak tam řeší nějaký extension OpenGL. Takový znal, protože iPhone typicky má některé funkce udělané úplně jinak. On to je jakoby interně řešení, si myslím. Jako, no, ty zdroje jdou otevřít to MonoGame. Ne, jasně, on to jakoby na iPhone třeba funguje obojí. Ale když to pak pustím nějaký debug model, mi to píše warningy, že takhle bych to dělat neměl, mám použít něco jiného. Já jsem ten iOS moc nedělal, dělal jsem Android. Tam jsem zkoušel nějaký OpenGL debug, normálně fungoval. No, ale tady mám třeba ty iOS, ale ta Content Pipeline, iOS používá trošku jinou kompresi textury. Takže vlastně to třeba ta Content Pipeline řeší, případně i nějaké přímé načítání se streamu už taky řeší. Tak Content Pipeline není nutné používat, ukážeme si za chvíličku. Jaké jsou nějaké omezení toho MonoGame? Občas tam jsou mezery, co třeba docela zlobilo používání render targetů, což je jako rendering textu. V podstatě, když si vyrenderovat třeba část, ty tlačítko si předpřipravit, tak jde to bez problému, dokud tlačítko je prostě hnaté. Na nějakých platformách, třeba na Androidu, prostě zlobilo zlova pohodlnost. Že prostě ten vyrenderovaný objekt potom byl okolo růžový, prostě to není úplně ono, co chceme. Stejně taky ukládání třeba do PNGčka, jsou nějaké metody text.čertečka save as png. Občas tam jsou dokonce notifikace exception, občas to uloží druhé, občas prostě na některých platformách ty prostě boční funkce prostě ještě nejsou moc jako implementované. To vůbec nejdou třeba technicky udělat. Jo, to je možná další věc. Jako ty utvádíš na těch textur na Androidech nebo iPhonech, tam jakoby nejsem schopný moc vytáhnout ty render targety zpátky. Jo, to je možná taky problém. To je podobný případ třeba Windows 8, tam třeba nejde zapnout vyhlazování hran, nějaký anti-aliasing, protože prostě Windows RT to vůbec nepodporuje. To jako žádná direktová aplikace prostě to nedokáže udělat. Stejně taky konečnější věci s 3D grafikou. Kamarádi říkali, že tam čas shadery prostě běží pomalu, prostě občas není úplně ideální. Bohužel no. A občas implementovaný exception, dokonce i objekt touch collection, prostě kolekce bodů. Základní metody naprosto bez problému, jsem si založil vlastně vlastní objekt, chtěl jsem se tam jakoby natáhal prostě dynamicky nějaké svoje body, tak tyhle tam prostě neexistovaly, byly interně prostě prázdné, jsem říkal prostě, cože je, udělám. U těch mladších platform třeba Windows Phone 8, myslím si, že pořád ještě to být třeba změna rozlišení, že hra prostě pořád běží v tom základním prostě podle rozlišení displeje, nemůžu změnit buffer třeba na poloviční rozlišení, aby to běželo rychlejc. Stejně tak orientace displeje, musím řešit třeba nějakým překlápěním toho sprint patche, nějakým překlápěním bufferů, nejde prostě jednoduše nastavit, že teď chci portrait, chci vždycky. Bývala to donedávno chyba Bitbutton, že jsem založil nový projekt pro Windows Phone 8, nešlo to ukončit tlačíkem zpět. To dokonce byl nějaký kusek zakomentovaného kódu, prostě nechápu proč, ale internet tam bylo zakomentované. Případně kamarádovi zlobilo, že prostě touch collection nebo získávání bodů je dokonce ne 0, ale infinity. Prostě při kliknutí to prostě vracelo nekonečno. Což taky s tím člověk moc neudělá. Windows 8, jak jsem říkal, například nejde vyhazování hran, což je celkem omezení platformy. Musí se navíc extra řešit třeba vstup z myši a z prstů, protože vlastně myš a stylus to je jakoby jeden způsob, přes malou mistake, ale vstup prostě pro gesta, pro prsty, se musí řešit přes touch collection, trošku jakoby jinak. Tak jako ten VPIčka, Windows 8 v desktopu, protože člověk si může přenastavit jako 140% DPIčko. Myslím si, že jedný z těch významů to prostě vracel potom pro to DPIčka. Prostě třeba myši prostě vracelo ve 140%, ale díky ve 100%. A taky člověk prostě občas nechápal. U toho Windows 8 mají tam ještě takový tool VHCK, Windows, nějaký typ, který jako ověří, že aplikace je dostatečně rychlá, že půjde do toho storu. To se občas hodí, prostě hodí udělat, protože abychom prostě předtím, ještě než nahrajeme do storu, poznali, že aplikace třeba nějaký konflikt dílny a podobně. O Windows 8 jsem měl ještě jednu přednášku vlastně minulý rok, celkem je pořád platná, takže se dá to podívat. Co je nutné řešit zvlášť, kromě těch problémů občas MonoGame, určitě platformně specifické věci, prostě nezaručí nám to MonoGame nebo ten Xamarin, žádné třeba message boxy nebo input boxy, prostě že to bude naše platforma stejné. Bohužel jako na Androidu se message box byla jinak, na iOS taky jinak, na Windows Phone, občas to prostě přepne úplně kontext, že hra prostě spadne do pozadí, zapne do textury. Tady říkám, že občas ideální kreslit si prostě vlastní UI, vlastní message boxy, prostě veškeré herní věci, prostě kreslit jenom v té hře, protože jako to naplnění systém občas je docela zloudivý nebo problematický. A než se prostě štvát s nějakou platformou, tak radši jakoby určit nějak takhle. Stejně tak nějaké napojení na purchases, kontrakty, což jsou prostě různé ty sdílení z aplikace do aplikace, nějaká podpora přežití, další z těch Windows Phone. To je samozřejmě potřeba řešit prostě na každé platformě zvlášť, protože tohle nám není framework ani ničím nezaručí, to je hodné Unity. Ukládání dat, což jakoby také je problém, trošku tam pomůže ten Xamarin nebo jako .NET, že nějaké prostě funkce jako isolated storage file jsou jako všude, ale jako nejsou tam úplně všechny, třeba isolated storage settings, tam takovou budu mít, tak akorát na Windows Phone a někdy jinde to jako není. A dokonce i vás Microsoftu někde je isolated storage, někde je storage file, prostě není to úplně kompatibilní, ale to je jako věc těch platform zase. Stejně tak lokalizace do jazyků, dokonce i v rámci Microsoftu opět, prostě Windows 8 a Windows Phone 8 to má trošku jinak, jedno je RESTX soubor, druhý je RESTV soubor, občas, jestli se týmy nedomluvili, nebo nevím, to třeba řešit. Potom také naplňat ty bary z Corelu, samozřejmě vlády knihovna pro Java bude jako jiná pro Android než pro iOS, jedno bude nějaký IR soubor, druhý bude nějaký jiný soubor, zase to naplnění může vypadat trošku jako jinak. Potom nějaké odvolání chyb. To třeba u Androidu je podle mě dost důležité, jak jsem dělal třeba tu aplikaci, protože ta aplikace může spadnout jako na úrovni toho MonoGame, toho Xamarinu, posledně toho .NETu, ale i jako na té nižší úrovni, třeba té Javy nebo prostě toho nativního kódu ještě. Takže jako je potřeba to nějak vyřešit, prostě, aby člověk logoval ty chyby prostě všude, na všech těch úrovních, a pak si to nějak zapisoval. Takže prostě nějak spadná aplikace vůbec nevíme. Jak říkám, to Androidu tam takových problémů, speciálně třeba Samsung, různé problémy, různé neopravené chyby, třeba na načítání ukazatele signálu, tak na plus Samsungu to prostě ani nejde, to vrací 0, nebo vůbec jako i ty Androidní API na SMSky, prostě vůbec není standardní, tam i v dokumentaci je napsáno, že prostě tohle jde používat, každý věc to může mít jinak, ale nic jiného nemáme, takže Nevýhody MonoGame. Hra nejde naklikat, prostě není to herní engine, není to Unity, prostě nemáme tam žádný živý preview, prostě bohužel je to trošku pořád nižší. Na druhou stranu zase můžeme dostat hluboko. Mám tam prostě ten buffer, stencil buffer, můžu jakoby si hrabat prakticky jako fixenáč, můžu to sám upravit, můžu jakoby nějak to udělat. Stejně taky složitější portace, není tam žádný kombobox, prostě export pro Windows, export pro iPhone, musím kopírovat soubory, odkazovat se v rámci nich, takové trošku jakoby složitější. A je to open source, občas nutné bojovat, různé chyby podobně. Naopak výhody, opět open source, můžu to upravit, že se tam chce trošku hrabat, a velké množství návodů a komunita. Jako to Xenáčko mělo desítky tisíc vývojářů, prostě jenom na těch fórech, Creators Clubu. V podstatě i teďka jakoby, ta komunita je dost velká, návodů je plno, i v češtině, i v angličtině, takže jakoby, ta platforma je celkem velká, si myslím celkem živá, jakoby, vlastně problém. I v češtině, jakoby, to já nebo plno kamarádů, je už několik dostupných návodů, jsou tutoriály, jsou tam jakoby, návody videa, takže pro ty úplné začátečníky si myslím, že to je dobrá platforma prostě pro start, pro nějaké videčkové hry, prostě bez problémů. Prostě nám to na všechny platformy a je to prostě pěkný. Typy a triky, ukážu, už brzo budu končit, tak opravdu malá ochutnávka. Některé píšu, kdyby byl zájem o nějaký podrobnější seminář, tak si udělám dotaz, když tak prostě vypíšu nějaký něco online, protože za 45 minut se opravdu nedá stihnout, popovídat tam trošku víc. Jak jsem říkal, třeba ukládání dat. Nějaké knihovny jsou v rámci Xamarinu, dokonce ten Xamarin prostě má nějaké pomocné funkce, které prostě jakoby združují iOS a Android. Je tam jakoby beta projekt Xamarin Mobile, který prostě umožňuje i přístup třeba profilním seznamu SMS, a tak prostě jakoby sdíleně víc platform. A pořád to jakoby ještě není úplně dokonalé. Třeba to Identity Storage Setting, což je hrozně pěkná věc, to je jakoby kolekce taková klíč hodnota, že prostě nějakým textovým klíčem uložím prostě jakýkoliv objekt. A prostě on se uloží do persistentního úložiště, prostě při spuštění tam zase je, pak se to zase vytáhnu, přesto je to docela pěkné. Windows jsou to třeba nativně, Windows 8 už ne, a iOS a podobný, ale jako dají se na ní prostě třídit, třeba z projektu Moonlight, který portovali Silverlight na Linux, Silverlight už taky neexistuje, už není, jako ten se dá vytáhnout. Třeba pro ten Android, tady máme takovou ukázku, kde třeba používá ten Xamarin. V podstatě objekt application context, je třeba references. To je v podstatě úplně stejné, jako je v té Javě. Prostě akorát jsou trošku jinak velký písmena. Toto je prostě C#, ale jakoby, když si najdu návod na Javu, prostě na Stack Overflow, přepíšu pár věcí, ale prostě je to nakonec C#, takže jakoby nic problém. Toto je prostě opravdu ukázku jenom na textové položky, konvertu na string. Otázka. Textury bez Content Pipeline, jak jsem říkal, občas, když to převede do Content Pipeline, to jsou prostě velké bitmapy, velké soubory, je problém i s rychlostí načítání, může být problém s pamětí, s velikostí toho balíčku, když jsem převedl, třeba v tom launchu jsem měl grafiku ve 3 velikostech, převedl jsem to Content Pipeline, mělo to 120 MB, to jsou prostě velké textury, prostě byl to problém. Jde to načítat i napřímo, přímo ze souborů. Posledně tady se využívají ty targety, že prostě načtu ze streamu nějaký soubor, vyrenderují to interně, vstřím nějaké textury, textur vrátí. Ten kód ještě pokračuje dál, tam pak se vyrovnávají nějaké prostě, aby fungoval plodlu správně, ale jako dá se stáhnout, třeba tady jsou odkazu, smartmány, diatriky. Pokud tu Content Pipeline se rozhodne nepoužívat, přicházíme o pár výhod. Tak Content Pipeline samotná z textury například cacheuje. Že prostě když načne víckrát stejný obrázek, tak ona internet to načne prostě jenom jednou. Jakmile se to začne načítat sám z toho streamu, tak prostě to načítám znovu do paměti, není tam řešený žádný cacheování. Takže říkám třeba jednoduše do nějakého dictionary, přes textovou položku string, ty textury si prostě uložím. A pokud už prostě ji obsahuji, tak vrátím texturu, pokud ji ještě nemám, tak ji načtu. Příklad vyšování. A jsou tam další nevýhody, jak začnu řešit sám, třeba na Androidu a možná i další platformy. Jakmile z té aplikace odejdu a vrátím se zpátky, tak to občas textury můžu zapomenout. Prostě jakoby najednou jsou černé a prostě jakoby Oni tam jsou, mají načtený data, ale ta grafická karta je prostě nějak vypustila, prostě už tam jako nejsou. Takže mám možnost se napojit nějaký event device.cz, kde všechny textu nastavím null a znovu jako zavolám prostě load content. Tady mám jenom, že lazy checkout update, například jako už nějaký tady, jsem tady úplně jednoduše udělal, protože jakoby, když nastává to obnova aplikace, třeba ta grafická karta ještě není připravená, takže prostě jakoby, musí chvilku počkat a musí prostě to načíst až za chvíličku. Také dobré doporučení nenačítat celý louknout ten netka, protože jakmile prostě aplikaci dám pryč, pak ji obnovím zpátky, tak na Androidu to bude třeba 6 sekund, 8 sekund, prostě trvat, než to znovu načte. Ideálně prostě zase nějaké prostě chytřejší kešování, třeba načítat pouze to, jakoby, to, co vykresluji. Třeba to load content si říct jenom jakoby, jo, v té textuře prostě bude tenhle typ, set name. A teprve případní vykreslení, to vykreslit. Teprve vlastně případní vykreslení, tak načíst, vykreslit. Příklad takto. Další typy. Textury načítat ve správném DPIčku v několika rozlišeních. Stejně tak ty sprite fonty. Tohle bohužel není řešeno automaticky. Normální aplikace na Androidu, na Windows Phone nebo kdekoliv jinde většinou nahází prostě do 3 složek, prostě složku 100, složku 150 a 200. Prostě ono to samo vybere tu správnou texturu, naše kreslí. Tohle si musíme řešit sami, prostě musíme si nějak udat ideálně třeba pomocnou třídu, která prostě podle rozlišení obrazovky naši správnou texturu a nebude mít prostě pouze jedno rozlišení, nekomplikovat si život. Ty sprite fonty, ten podobný přístup, vlastně fonty v tom Xenáčku a v tom MonoGame. MonoGame jako takové je prostě bitmapový G, tak prostě řečeno. Všechno, co se jako kreslí, je bitmapa, nějaké trojuhelníčky potažené s nějakou texturou. Ty fonty se jako nerasterizují, není to, že by jsem prostě jakoby kreslil nějak doktorové ty fonty, ale právě ten Content Pipeline se převádí prostě jako do textur. Do jedné textury si vygenerují prostě hrozně moc, jsme A, B, C, D, E, F, až všechno. Pak se vlastně vykreslí tím způsobem. Takže jakoby, i ty fonty třeba já mám připravené v několika velikostech. Jak jsem říkal, více rozlišení. Ideální publik prostě počítat s nějakým jedním základním rozlišením, třeba s pevnou šířkou té obrazovky. Prostě nezabývat se, že prostě pokud rozlišení tady to, kreslit sem, kudy je větší, kreslit tam to. Ideálně udělat si nějaké pomocné objekty, prostě počítat pouze s jedním rozlišením a interně se třeba samo načte, nebo interně se samo prostě vybere správné rozlišení. Aby to člověk nemusel řešit. Musí si občas napsat takové trošku pomocné metody. Další typ, jak jsem říkal, zvlášť se dělají ty aplikace. V tom MonoGame funguje úplně stejně jako v Xenáčku metoda suppress_draw nebo metoda prostě položka, je to položka prostě. True false. Update, když se rozhodnu, že jakoby nic se nezměnilo, já můžu nastavit na suppress_draw rovná se true. A to znamená, že další snímek se přeskočí metoda draw. Docela to ušetří jakoby nějakou prostě režii. Když jsem zkoušel třeba na androidních telefonech, na nějakých prostě pomalých, levných, tak když se pustil herní smyčku třeba na 60 ms sekundu, tak to mělo spotřebu třeba 50% procesoru. Ono, těch 50% taky jako není až tak reálný, ten procesor se nějak kontaktoval, že jako běžel to nějak níž. Ale pořád to bylo jako dost velké. Jakmile jsem začal dělat suppress draw, snížilo se to třeba na 30%, že jakoby docela dost to ubralo. Ale tam jsem nezůstal, dá se i pozastavovat přímo ta herní smyčka, prostě, aby jako když se na té scéně nic neděje, aby opravdu jakoby se nic nespotřebovávalo, prostě, nebo nebyla žádná zbytečná režie. Doporučení nic se neděje, nic nekreslit. Jak jsem to udělal já, že v podstatě aplikace spí, a rozeběhnout se může jedině tehdy, když se dotknu, případně držím prst, anebo spustil animaci, tím třeba držení prstu a probíhá animace. Druhý způsob je, když nastal nějaký asynchronní event, třeba přišla změna signálu z toho telefonu, nebo nějaký timer nastal a podobně. Teprve tehdy zase jako pustím vykreslení, spustím nějakou animaci a podobně. Nějak vlastně pořád čekám. Jakmile jsem pustil prst, nebo skončila animace, to vlastně zastavím. Na to bylo potřeba trošku to MonoGame upravit, asi na 3 místech. Například na Androidu se máme Android Game Window, má nějakou metody house action, kde se dají vyvolat. pak Game.i, vlastně ta samotná herní svíčka, tam jde jakoby v podstatě řešit nějaké vyvolování, třeba last time, nastavit jakoby, že od minulého snímku nebyly ty 3 minuty, co to čekalo, ale jenom si nějaký třeba 60 na té sekundy. A případně pak nějaké odmapení na touch panel, kde jsou přímo jako ty snímknutí eventy, že právě to si dotknul, právě pustil prst a podobně. Už jenom poslední další typ, protože už končíme. To už tady máme jako odkazy. V rámci toho Xamarinu občas potřebujeme řešit nějaké další věci, třeba jaké DPI má ten telefon, jestli vůbec telefon nebo tablet. Vůbec jako třeba na Androidu to je vtipné, protože tam to téměř nejde ani poznat. V tom, aby třeba Nexus 7 vrací, že televize. Nevím jako proč, ale prostě Androidní tablet prostě přímo od Google Nexus a vrací prostě jenom, že je to televize. Takže tam jsou takové různý jakoby pomocní metody, že prostě, co když DPI je takovýhle a rozlišení displeje je takhle a prostě velikost bodu takováhle a bude vypadat přibližně takovýhle, tak to bude asi tablet. Různé pomocné metody. Tak, shrnutí, jak jsem říkal, MonoGame, určitý nástupce Xenáčka, spíš třeba pro mobilní hry, ale prostě běží na počítači, na Linuxu, na Macu, spíš pro jednodušší videčkové hry, když se chcem trošku hrabat. Ale na rozdíl od přístupu OpenGL a DirectX nám to umožní prostě jednoduše, celkem jednoduše dostat na další platformy, prostě řešit nějaké další věci, může nám to docela pomoct. Na Android je potřeba, na iOS je Xamarin, píše se v C#, velké možnosti, můžeme si to upravit, přepsat podobně. Já mám jenom pár fotek, jak to bylo s Xenáčkem vlastně, ale to jsem se dostal v únoru přímo do USA, konferenci MonoGame Summit. Dokonce měl možnost se dostat až k tomu týmu vlastně, k týmu Xenáčka, k týmu vlastně C++ těch věcí. Tak to bylo jedno setkání v hospodě, tam jsem já, a jsou vlastně bývalí vývojáři Xenáčka, který tam prostě už nedělají, protože ten prostě neexistuje. Jenom pro ukázku, jsou jedny z kanceláře Microsoftu, vlastně výlet na Redmond, tady na Seattle. Tady to bylo v Bellevue, Redmond je vlastně ještě vedle, to je místečko. Psal jsem vlastně o tom na blog, dá se takový takhle najít. No a tady to je kamarád Žor, který si nechal vytvořit Xenáčku na rameno, asi rok předtím, než ho zrušili. Bohužel, stane se. Takže díky za pozornost, já jsem to nepřetáhnul. Rád zhrbují dotazy, pokud teďka nebo tady budu ještě asi celé odpovědné. Bych se vám doptal, můžeš doporučit nějakou knihovnu na Ouyičko pro MonoGame nebo Xenáčka obecně, která by byla aspoň tak na tom Androidu, Windowsu. Jako čím víc, tím líp, že jo? Jasně. Ohledně knihoven pro MonoGame a Xenáčko, posledně to jde použít, jakoby. Je to prostě pořád MonoGame, pořád Xenáčko, tam jako to GUI není. Takže jako všechno, co bych našel někde na Xenáčku, nějaký GUI, tak by pak už mělo fungovat. Nějaký projekty jsou na projektu, nevím moc jak dobrý, já jsem si napsal trošku takový slednosti objekty, ale jako není to přímo prostě něco přivolené. Dělám.